Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na 9. díl ságy, autorský série, kterou píše Brian Vaughan, tvůrce Ypsilonka nebo třeba Runaways a kreslí to Fiona Staplesová. Nebudu tady chodit kolem horký kaše, 9. sága je díl, který je sakra zásadní a jak má sága takový ty dvě polohy, že buď se tam nic moc neděje, postavy si celou knížku povídají, anebo zas díl, kde se stane strašně moc věcí a někdo tam umře, tak 9. sága je extrém, protože tady ta akce jede pomalu jako od druhé poloviny knížky. Celý to začíná relativně nevinně, kdy všechny postavy se nám skoro sešly dohromady, žijí si jako ukrytí v azylu a dostali nabídku, že by se mohli zapojit do něčeho na způsob jako program na ochrany svědků. To znamená, dají novinářům rozhovor o tom, že se může narodit mezidruhové dítě a za to dostanou nový identity. Nová identita ve fantasy světě znamená, že jim změní živočišný druh a nikdo už po nich nepůjde. Může to znít jako utopický happy end, ale k tomuhle místu míří i padouši. Nebudu nic prozrazovat, ale je to díl, který vás na mnoha místech šokuje. Je to díl, kde se Vaughan nebojí šlápnout na plyn a je to díl, kde jako vyvrcholí několik příběhových linek. Jo, to, co si budoval předchozích 8 knížek, postavy, s kterýma nějak pracoval, nějak je formoval, tak se to teďka všechno střetne a vygraduje to. A je to od začátku naprosto perfektní, má tam prostě sešity, kde se nebojí zpomalit, kde těm postavám dává prostor, aby řešili svoje trable a bolístky. Jako v každém dílu ságy tohle stojí na mistrných dialozích a scénách, kde prostě ty postavy působí jako živí. To se ságou vlastně nese od prvního dílu a to je, proč je ta série tak skvělá. Je to i božsky nakreslený, kde Fiona Staplesová si za těch 8 knížek už jako fakt našla takovej styl, kdy každá ta postava má svoje gesta, má svou práci s mimikou, má svou práci s gestikulací. A tady vy už jenom od první stránky na to koukáte, víte přesně, jak se ta postava cítí, víte, co prožívá, jako Staplesová to má pod kůží. Je to ukázkový příklad toho, když jde scénář ruku v ruce s kresbou, kde ty věci se vzájemně doplňují a žádná si pro sebe nekrade zbytečně moc pozornosti. A je to i ukázkový příklad toho, jak psát dobrý komiksový scénář, kdy tady fakt jako Vaughan dokáže umně kombinovat akci, smutné scény, klidové pasáže, rozvíjet ty postavy a nic tady nepůsobí navíc. Pokud se jako čtete, tak 9 se rozhodně jako nenechte ujít. Teďka bohužel vás čeká jako půst, protože si dávají tvůrci od téhle série pauzu, chtějí načerpat nový nápady a pak to rozjet ve velkým stylu a snad se jim to povede, protože tohle je zakončení ve velkým stylu a všichni čekají, co bude dál. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.